Maxim, ale teď jsme vyrobili pivo Parzela. Pivo se povedlo, lidé chutná, a protože i pijáci po nás chtěli něco fejnovějšího, silnějšího, tak jsme se rozhodli, že vyrobíme nový pivo Parzela. Nejdřív jsem si zamyslel, proč Pardál je chutná. Pak jsem si zamyslel, jak ho můžu vylepšit. No a na základě toho jsem vyrobil tři várky. Hrál jsem si plností, hořkostí, barvou a dal jsem to do piják. Pijáci mi řekli, který je chutná nejvíc. A já jsem postoupil dál. Vyrobil jsem znovu tři podobné piva a zase jim to předložil. No a ty vybrali si dál verzi a po drobných úpravách se zrobil Pardál, Pardál Hack. Pivo Pardál Echt je obrovský jiný pivo. Sítější v barvě, plnější v chuti, víc hořký a vylegli se ho sami pijáci. Jestli ve světě vzniklo podobným způsobem pivo, jako pivo Pardál, no nevím, neznám všechny pivovary, neznám všechny pivovarníky, ale ještě jsem o tom slyšel, domnívám se, že Pardál je originál a vyrábět pivo 300 pijáky, to jsem ještě neslyšel.